Dobrou tonalitu značky dělá, když značka dokáže do tonality promítnout svoje hodnoty. A úplně super je, když do ní promítne svoji odlišnost, protože každá značka o sobě říká, že je jiná, ale v té tonalitě se to dá krásně ukázat. Za mě neexistuje dobrá a špatná tonalita, vždycky je jenom dobrá nebo špatná pro tu konkrétní značku. Co je nejdůležitější na tonalitě, je, aby byla konstantní. K tomu nám slouží to, že si určíme nějaká základní pravidla a s tím právě pomáháme, když nastavujeme komunikaci nebo obecně i tón té značky. To znamená, že jako značka jsem schopen udržet jednotnou linku a jednotnou tonalitu napříč kanály, napříč formáty a na všech místech, kde ji používám, tak jsem rozpoznatelný. Ten zákazník na první pohled i třeba z kratšího fragmentu té komunikace pozná, že to jsem já, že to je tahle značka, dokáže si to spojit a je v klidu, protože ví, že je tam, kde měl být. Tonalitě bych se měl věnovat vždy ve chvíli, kdy za prvé buď mám více lidí, kteří se zapojují do komunikace, nebo mám více kanálů, kde se snažím se svými potenciálními nebo stávajícími zákazníky komunikovat. A ideálně do toho dávat něco z té značky, to znamená přinášet do toho nějakou hodnotu, aby to pořád mělo toho stejného ducha a vyzařovalo to ty stejné hodnoty a stejné asociace, které já chci, aby lidé měli s mojí značkou. Tak v tu chvíli, kdy já vím, že s tou značkou bude pracovat více lidí a na více místech, tak bych tu tonalitu měl nějak formalizovat a měl bych si ji nějak minimálně popsat a uchopit, aby vlastně s ní mohl pracovat kdokoliv další, anebo s ní mohl pracovat v tom daném kanále správným způsobem. Má to smysl, protože za tu značku potom všichni budou psát jednotně. Ať už to bude externí copywriter nebo slečna na poloviční úvazek, to se stará o sociální sítě, nebo marketingový ředitel. Dobře nastavená tonalita může ušetřit i docela velké peníze, protože šetří čas. Tonalita není buzerace, ale tonalita je bezpečný mantinel, díky kterému každý, kdo komunikuje za tu značku, ví, kde se může pohybovat. Největší výzvou je z mé zkušenosti rozhodně zapojení dalších lidí ve firmě a přenos z teorie do praxe. Mít ve firmě lidi, kteří si tonalitu vezmou za svou, budou s ní pracovat a ideálně s ní budou pracovat rádi a budou ji vnímat jako pomoc a ne jako mantinel nebo jako bariéru, kterou musí pořád přelézat a která jim otravuje život. A to druhé, co je klíčové, tak je, aby ta tonalita byla žitá na všech úrovních, které jsou důležité. To znamená, aby měla nějaký svůj odraz v komunikaci zákaznického centra, aby měla nějaký svůj odraz na sociálních sítích, na webu. Největší výzvou je, aby manuál, který děláme, byl pro všechny jasný a nebyl zbytečně komplikovaný. Takže vždycky promýšlím, co má smysl, aby tam bylo a co můžeme klidně škrtnout. Na tonalitě mě baví dvě fáze. Ta první je, kdy na základě všech získaných dat a vstupu od klienta a zmapování kontextu je třeba přijít s konceptem, který to celé zastřeší a který bude nosný. Druhou část prací u tonality mám rád ve chvíli, kdy se opečovává nebo zlepšuje tonalita, která už existuje. Kdy někdo, kdo už tu tonalitu žije, kdo ji používá, kdo už s ní má zkušenost a ta tonalita je taková jako zakalená tím třeba rokem používání a už jako se ví, co jde a co nejde a co se osvědčilo. A teď je potřeba tomu udělat refresh a zase to dát zpátky do těch správných kolejí a někde něco trošku poladit nebo udělat trošku líp a jinak. Moje nejoblíbenější část jsou určitě workshopy, protože přicházíte na ten workshop jako nějaký odborník a teď všichni čekají, že vy jim řeknete, jak to má správně být. Ale o tom to vůbec není, protože většina značek už dávno tu komunikaci nějakým způsobem nastavenou má. Oni vědí, co a jak chtějí komunikovat. Ale je právě o tom workshopu a potom na sestavování toho komunikačního manuálu, aby my jsme to z těch lidí vytahali, dali najednou do toho kontextu, do nějakých pravidel, do těch notiček a ty potom mohli používat.